zdravím. Tak to je drum machinek tady, co prodávám. Tak se vám to chtěl ukázat, chtěl jsem to za vás ošahat. Abyste věděli, co kupujete. Tak v podstatě tady nám všechno funguje, tady mám zamutovaný party, takže je odmutuju. Tlačítka, tady handclap je stažený na tom. Jo, všechno šlape tady dole. Tady vyplňovačky, vám to ukážu, jak to hezky funguje. Takhle, hnedka můžete všechny vyplnit a hnedka všechny smazat. To je bezvadný na liveko. To tam prostě takhle pošlete, hajtky, že? Šup. A je to tam. Tak to je určitě dobrý. No, co mě tady nefunguje? Trošku jsem skurvil ty fadery tady, ale zkusil jsem je vyčistit a je to mnohem lepší. Možná by se tomu ještě dalo dát. Jediný mě zlobí tady, ale já vám to ukážu. Tak, mám to odmutovaný, takže by to mělo hrát. Mám to tady všechno teďka popíšu, takže po jednom mám to tady projedu se změnama těch faderů a možná některý okomentuju, ještě uvidím. No, tak ten basový tak 60% funguje. Občas, když zatlačíte do strany, tak to hodí nějaký fail. Ale jako tady jde o to, že normální člověk u toho liveka nebude, nebo jakýkoliv produkce nebude používat ten fader, tím si nastaví hlasitost a potom to bude mutovat, že? Jenomže prostě Tomík prostě musel dělat frajera s faderama. Tak je to trošku skurvený, ale myslím, že to funguje. Snare. Ten je výborný. Tomíky. Taky. Rimshot mě uletěl někdy před rokem někam do neznáma, tak jsem ho udělal teďka ze dřeva. Je úplně úžasný. Nepoznali byste to. Skoro. Jinak funkce 100%. Jo, všechny jsou v pohodě tady ty další. Jediný, který mě teda faxer, je tady open hi-hat. Má v podstatě jednu pozici, kde hraje naplno, zbytek hraje na půl, dole nehraje vůbec. Ale zase to je jako záležitost, kdybyste to dobře vyčistili, tak vám to hraje perfektně. Za ty prachy, zvuky jsou tam prostě. Pustím vám to, ať víte, že tady všechny tyhle čudličky jsou v cajku, prostě zlatý poťáky, fadery, to je průser, to už prostě ne. Tak vám to pustím a uvidíme. No. No, má to laděný tady samozřejmě. Laděný tomíky, že? S tím se dá užít spousta legrace. Tak, to tam trošku stáhnu tomíky. Kopák by mohl hrát, proč nehraje? Takže by to bylo skurvený? Není. Tak, mute. Ne, není vyplněný, takhle. A jedem. Jo, takže 808 pěkně šlape. Tady to klapání, to je můj rekordér, to je jeho limit. Tak já jsem, to má kompresor ten kopák, že jsem ho vytáhl trošku. A už se dotýkám tam té komprese, jo, takže bezvadný zvuk úplně. Kopák 808.
různých sestav. 909, že jo, tam nesmrtelná. No prostě pecka. Jako všechno funguje, jediný průser je teda Openhead, tady bych chtěl vyčistit a ten bass drum, teď jsem si všiml, že taky občas teda jako, ale jako vypadá to dobře, jako úplně v pohodě. Jo, tak funguje. Cajk. Tak asi dobrý, tak kupujte, nabídněte. Díky.